Krásný den, vítáme vás u realitního Espressa. Všimli jste si v inzerci nabídek, u kterých není uvedena cena? Přemýšleli jste, proč tomu tak je a co to může vlastně znamenat? Zkusme se na to podívat ze strany prodávajícího, nebo spíše makléře, který prodávajícího zastupuje. Pokud je totiž cena ukrytá, nemusí to nutně znamenat to, že je tak vysoká, že se jí bojí prodávající sdělit. Může se jednat o nabídku, kde je cena něčím podmíněna, anebo je zde také prostor o ceně jednat. Například prodávající potřebuje po prodeji v nemovitosti ještě nějaký čas bydlet a pak tedy bude ochotný vyjednávat o ceně se zájemcem, který s tímto bude souhlasit. Může také nastat situace, kdy prodávající prodává dům a hledá k nastěhování byt a líbila by se mu výměna s doplatkem do tržní ceny. Ukrytím ceny nemusíme chtít již určenou cenu primárně tajit, ale je to sdělení, že v nemovitosti třeba něco jinak, že je prostě něco jiného třeba u specifických nemovitostí. Prodávající také může být v situaci, kdy z prodeje nemovitostí potřebuje něco zainvestovat a potřebuje se vejít do určitého časového úseku. Proto je také ochoten třeba přistoupit na snížení té ceny. To snížení může být i výraznější, ale ve chvíli, kdy už tento termín nestihne, tak to pro něj ztrácí smysl a potom může mít i dostatek času nabízet nemovitost za cenu vyšší. A právě v této přechodné fázi může rozhodovat, z jakých zdrojů financuje zájemce koupy. Protože pokud financuje z vlastních zdrojů, pak se transakce může stihnout v termínu. Pakliže by financoval třeba hypotékou, třeba nikoli. Některé nemovitosti jsou tak atypické, že je velice obtížné je přesně nacenit. V tu chvíli přichází ke slovu realitní trh a teprve jednotlivé cenové nabídky, které předloží ti zájemci o koupi, můžou být tím, co toho prodávajícího navede k té správné tržní ceně. Rozhodně inzerát se skrytou cenou výzvou ke komunikaci. A to i v případě, že je cena skrytá z důvodu, že je nadhodnocená. Vzniká tak prodávajícímu, případně zastupujícímu makléři, prostor pro obchodní jednání minimálně po telefonu. A pro vás tedy také. Tak záleží potom už jenom na vás, jak dokážete tuto šanci využít, buď to vy, anebo váš zastupující makléř. A my se pro dnešek loučíme. Mějte se krásně.